Teda teď už opravdu vítejte na 13. datových strukturách. Je nás tady sice trošku víc, než jsem čekal, ale tak asi bude v pohodě, když mě do toho budete skákat, když jako nebudete cokoliv vědět, nebo se budete chtít na něco zeptat. Takže vážně klidně v pohodě mluvte. A se už se vrhneme do datových struktur. První věc, na které tak nějak jako budeme následující struktury stavět, je binární vyhledávání. A to bude asi moje první otázka na vás, kdo všechno binárnímu vyhledávání rozumí, nebo aspoň ví, co to je. Jo, tak myslím, že většina, ne-li téměř všichni ví, tak jenom úplně zběžně připomenu. Prostě, když máme nějaké pole a chceme v něm najít nějakou hodnotu, tak se vždycky podíváme na nějaké místo, třeba doprostřed, a zjistíme, jestli pak máme pokračovat doleva nebo doprava. A vždycky pak už hledáme jenom v nějaké jako víceméně poloviční části toho pole a tohle opakujeme do té doby, než narazíme na ten náš hledaný prvek. Ale pojďme teď udělat takový myšlenkový experiment. Představme si, jak to naše binární vyhledávání funguje. Nejdřív si vezmeme nějaký prvek. Může to být ten prostředek nebo i něco jiného, ale důležitý je, že je to nějaký prvek z toho pole. Na ten se podíváme. A pokud jsme tu naši hodnotu našli, nebo je menší, nebo je větší. V případě, že je menší, tak přejdeme na nějaký jiný prvek, který je vlevo od něj. Který má menší hodnotu. A pak budeme hledat jenom v té levé části pole. Analogicky pro pravý prvek, když to, co hledáme, je větší, tak budeme hledat tady. No a teď můžeme uvážit všechny ty cesty, jakou budeme pokračovat. Například i z tohohle prvku se můžeme vydat buď taky doleva nebo doprava. A když bychom takhle pokračovali v kreslení, tak finálně dojdeme na to, že každý prvek z toho pole bude vlastně, každý prvek tady z toho pole, ve kterém hledáme, bude odpovídat právě jednomu vrcholu v tom nějakém našem stromu všech možností. Příště se. No a takže prostě místo toho, aby jsme tady měli napsané dole ty čísla jedna, tři, nějaké ty čísla v tom stříděném poli, ve kterém hledáme, tak si ty čísla můžeme napsat prostě do těchto vrcholů. Co takového zhruba. Tady úplně nevyšlo rovně, ale... A ještě... Takhle se tam prostě můžeme napsat ty čísla, tady bych mohl pokračovat. No a teď si všimneme, že tento strom má nádhernou vlastnost. Z každého vrcholu jsou v jeho levém podstromě menší čísla a v jeho pravém podstromě větší čísla. V této vlastnosti stromu budeme říkat, že se jedná o
Lineární vyhledávací strom. No a když v takovémto stromě pak budeme chtít najít nějaký prvek, tak prostě začneme z kořené a budeme se pohybovat stejně jako při tom binárním vyhledávání. Až buď dojdeme do nějakého vrcholu, ze kterého už dál pokračovat nepůjde. Například, když budeme hledat šestku, tak tady přes čtyřku, jedenáctku, pětku dojdeme do devítky a chtěli bychom jít doleva a tam už nikam jít nejde, tak řekneme, že daný prvek tam není. A nebo skončíme v tom vrcholu, co se snažíme najít. No dobře, ale jaké má takový to strom výhody vůči binárnímu vyhledávání? My do něj můžeme nějak začít přidávat prvky. A to třeba, kdybychom tady tu šestku chtěli přidat, tak prostě můžeme dojít v té devítce, tady už to dál nějak nepokračuje. A můžeme sem přivěsit nový vrchol s hodnotou 6. A tím evidentně bude pořád budou zachovány všechny ty podmínky, co byly předtím, protože všechny ty vrcholy, jako kdyby tady nalevo od něj budou mít menší hodnotu, napravo od něj větší, což v opačném případě znamená přesně to, co potom stromě chceme. Držíte se? Super. Tak, ale teď bychom se měli zamyslet nad tím, jak je to se složitostma v takovém stromě. Jak už jsem řekl, tak je to vlastně binární vyhledávání. Takže bychom se mohli snažit předpokládat, že třeba složitost vyhledání je o log n. To ale nutně nemusí platit. My bohužel můžeme zatím ukázat o tom triviálně jenom, že složitost je o h, kde h značí hloubku toho našeho stromu, tedy vlastně největší vzdálenost nějakého vrcholu od kořene. No, při tom hledání prostě v každém kroku se vždycky o jedna vzdálíme od kořene, takže víc než těch h kroků udělat nemůžeme. Stejně tak i u přidávání, také prostě někam dojdeme a tam přidáme prvek. Ovšem, tady jako jsme ukázali nějakou složitost pouze pomocí háčka. A o háčku vlastně nevíme skoro nic. Mohli bychom se snažit nějak předpokládat, že háčko bude logaritmus n, ale to vůbec nemusí platit, protože například i nějak takto vypadající strom má hloubku 4 a to rozhodně není logaritmus počtu prvků. A přitom je to validní vyhledávací strom. Takže vlastně problém je, že i když na začátku máme nějaký takovýto víceméně hezky vyvážený strom, vyvážený znamená, že ta hloubka je víceméně logaritmická, zatím ten pojem nebudu definovat nějak přesně, můžeme ho nějak používat intuitivně, že prostě vyvážený strom je strom, co je hezký a pracuje se s ním rychle. Ale problém je, že my, když začneme s takovým stromem a teď budeme přidávat něco sem, sem a takhle pořád budeme přidávat větší hodnoty, tak nakonec si tady vybudujeme strašně velkou hloubku a přitom přidáme jenom třeba přidáním x hodnot můžeme hloubku zvýšit o x, což už vážně pak nebude logaritmus.
Takže problém, co nás bude provázet další část přednášky, bude, jak tohle spravit. Na to existuje spousta metod a většina z nich je nějak jako stylem, že se tam musí ošetřovat strašně moc případů. Tomu já bych se asi dneska rád vyhnul. Proto si ukážeme metodu zvanou TREAP, která nám sice nezaručuje, že ten strom bude mít logaritmickou hloubku v každém případě, ale jenom nám to zaručuje v nějakém že to tak bude prostě platit víceméně průměrně. S dovolením tady se zase vyhnou formálním definicím, protože si myslím, že to by přednášku zbytečně zesložitilo. Teď děláme odbočku úplně jinam. A já se vás zeptám, jestli všichni, nebo jak jste na tom se znalostí Haldy neboli Heapy. Případně teda, kdo nezná Haldu nebo Heapu. Neboli Heapu. Tak jenom úplně triviální připomenutí. Halda je také binární strom, ve kterém platí, že vždycky kořen má menší hodnotu než jeho potomci. Takže například toto je validní halda. Všimněte si, že halda rozhodně není to stejné, co vyhledávací strom. A teď. Takže teď tu vlastně máme dva různé stromy a nás by zajímalo, jak to spojit. Nebo dále se pokusíme spojit, tak aby z toho vypadnul nějaký použitelný algoritmus. Já víceméně z klobouku vytáhnu následující konstrukci. A to bude, že si uděláme si strom, kde do každého vrcholu, do každého vrcholu napíšeme dvě čísla. A jedno číslo budeme označovat hodnota, to se bude chovat stejně jako by. A pro ty budou muset platit podmínky pro vyhledávací strom, tedy hodnoty budou muset být uspořádány, takže v levém postromu jsou menší hodnoty než v koření a v pravém postromu jsou větší hodnoty než v koření. A pak ještě přidáme druhé číslo a tomu budeme říkat priorita. A pro prioritu zase bude platit, že bude platit podmínka stripy a to, že v koření vždycky bude menší priorita než ve vrcholech podmínky. No dobře, k čemu je tohle pro nás dobré? My si všimneme, že když dostaneme jenom seznam těch vrcholů dle dvojice seznam těch dvojic hodnota priorita, takže jenom dostaneme něco takového to.
Takže existuje právě jeden způsob, jak z tohoto seznamu postavit strýp. No, my si to můžeme, ten seznam si můžeme takhle setřídit podle hodnoty a pak můžeme postupně začít stavět strýp. Vybereme vždy číslo s nejmenší prioritou, to v tomhle případě bude ta dvojice 5, 3. A z toho uděláme kořen. Tím pádem z tohoto uděláme kořen a zbydou nám dva úseky. No a z každých už pak jenom postavíme levý a pravý podstrom stejným algoritmem rekurzivně. Takže i z těchto čísel také vybereme nejmenší prioritu, a to bude ta trojka se sedmičkou. Tu dáme do levého podstromu. A pak pod to už jenom navěsíme tady ty zbylé dva vrcholy. Ty už jsou triviální, protože na jednom vrcholi nemáme nějak jako moc co pokazit. Držíte se? Super. No a teď bychom si mohli ukázat, z čemu je tohle pro nás dobré. Tak představme si, že hodnoty budou odpovídat těm našim původním hodnotám, které si chceme udržovat v tom nějakém jako dynamicky rozšiřovatelném binárním vyhledávání, do kterého zvládneme přidávat prvky. A priority budeme generovat náhodně. Tím pádem vlastně v každý moment toho našeho stromečku budeme mít pouze nějaký seznam hodnot. A k ním dostaneme náhodně dogenerované priority, o kterých vlastně nebudou nějakým algoritmem ovlivněné, budou víceméně náhodné, nebo budou jako pseudonáhodné. No a díky tomu ten strom bude v každý moment mít nějaký náhodný tvar. A náhodný tvar je pro nás celku dobrý, protože opět bez důkazu náhodný tvar nám říká něco náhodný tvar může mít, tak nějak intuitivně se dá zamyslet nad tím, že když postavíme prostě z vrcholu nějaký náhodný stromeček, tak nebude mít moc velkou hloubku, protože aby jsme stavěli něco takového, že budeme stavět tady pořád doprava, tak bychom museli mít fakt moc velkou smůlu, protože ten další vrchol, aby se místo toho, aby se připojil sem, tak má tady jako spoustu jiných možností, kam se připojit a nedělat nám takovou hloubku. To je jenom způsob, jak se nad tím dá myslet, rozhodně to není důkaz. Ale dále nějak budeme předpokládat, že ta hloubka bude víceméně malá a tím pádem s tím půjde pracovat rychle. No a teď si půjdeme ukázat, co vlastně jde s stripem dělat. Tak jak už jsem já říkal předtím, my bychom rádi třeba prvky přidávali, binárně by mohli vyhledávat a tak. Tak jak binárně vyhledávat? Tak chceme zjistit a případně najít, zda v tom stromu je nějaká hodnota. Ale my víme,
že v daném stromu jsou hodnoty uspořádány s podmínky binárního vyhledávacího stromu. Takže při hledání vlastně můžeme zapomenout na to, že tam máme nějaké priority a prostě se jenom budeme dívat na tady ty zelená čísla a podle nich budeme vyhledávat jako ve vyhledávacím stromu. Jinými slovy, prostě hledání zvládneme strašně jednoduše. Máme vyřízeno. No a operaci přidávání prvku na chvíli odložím a půjdeme se podívat na dvě jiné operace. A to na operace merge a split. Merge je operace, kde na vstupu dostaneme nějaké dva triby. A na výstup vyrobíme jeden trip, který bude složením těch dvou vstupních. Takže třeba bude vypadat nějak takto v triviálním případě. No. Spíš. Třeba tak. Ovšem, ty vstupní stromečky nebudou tak jednoduché a bude muset platit, že všechny hodnoty z toho levého budou muset být menší než hodnoty z toho pravého. No a tak to zvládneme udělat. Tak když platí tohle, tak si vlastně všimneme, že z té podmínky o binárním vyhledávání, z binárního stromu už máme nějak dané pořadí. A vlastně můžeme ten nový strom začít skládat od kořene. Máme tady ty dva stromy a podíváme se na jejich kořeny. A teď zjistíme, že ten pravý má menší prioritu. Tak tím pádem víme, že pravý vrchol má úplně nejmenší prioritu ze všech, tak to musí být evidentně nový kořen. No ale ten pravý podstrom tohoto vrcholu už vlastně se víceméně s ničím nemusí být a můžeme ho tam prostě jenom pověsit. A teď budeme chtít spojit ten levý podstrom, což už je tady v tomto případě jenom jeden vrchol, a celý ten levý strom. No. A to je vlastně úplně stejný problém, jako jsme měli předtím. Prostě chceme udělat merge dvou tribů. Tak na to můžeme jít rekurzivně. Zase vybereme ten s menší prioritou, řekněme, že to bude tento a prostě ho sem přidáme. V tomto případě levý podstrom už je nějak pro nás víceméně nezajímavý a můžeme ho sem úplně jednoduše dověsit. A bude nás pouze zajímat, jak spojit tyto dva vrcholy a pak je přivěsit někam sem. A na to zase půjdeme rekurzivně, prostě řekneme, že tento bude mít, podíváme se na jejich priority, předpokládejme, že tento bude mít menší, tak ho sem pověsíme a ten poslední už pak úplně jednoduše prostě pověsíme doleva. Já mám jasné, jak funguje merge.
případně kdo se ztratil? Já doufám, že teď je ta pravá chvíle, kdybyste si měli pamatovat na prerekvizitu přednášky a to říct si o to, že se někdo uměl ztratit. A pokud se... Můžu se jenom zeptat, jak se to potom jakoby reálně reprezentuje ten trip jako v programu? Jo, to je dobrá otázka. Tak třeba v nějakých jako C-čkových programech nebo C++-kových programech, kde máme ukazatele, tak prostě si můžeme představit, že každý vrchol je nějaká struktura, která si pamatuje hodnotu. Prioritu. Pak si pamatuje ukazatel na levý podstrom a ukazatel na pravý podstrom. A tak prostě tady někde máme jinou instanci té struktury a vždycky jenom ty ukazatele na ní ukazují. Nebo případně, že pravý podstrom není, tak to prostě je nějaký jako nedefinovaný pointer nebo jako null pointer nebo pointer neukazující na nic. V Pythonu je tato implementace ještě nějak jako trošku jednodušší, protože tam vlastně pointery jsou tak nějak automaticky za vším a moc se to nemusí řešit, ale je to v celku jedno. Ten C-čkový nadhled je na to možná v tomhle případě trošku lepší, že je tam vidět, že to jsou samostatné objekty, které na sebe jenom nějak zují. A díky tomu je prostě jednoduché tady připojovat ty hrany. Jo? Jo, děkuju. Dobře, a ještě tady k operaci merge. Tak my si všimneme, že vlastně, když tady máme nějakou tuto část, kterou jsme sem víceméně jenom připojili, takže ji nemusíme kopírovat. My ji prostě jenom osadní můžeme vzít a vložit ji sem. Stejně tak tyto vrcholy prostě můžeme jenom vzít a změnit to, kam ukazují. Jinými slovy, merge můžeme naimplementovat tak, že ty dva původní stromy rozbije a postaví nám z nich nový strom. Tím sice přijdeme o to, že pak nebudeme moct přistupovat těm původním stromům, ale celé to bude běžet strašně rychle, protože vlastně, když se tady na to podíváme, tak ta naše rekurze nejdřív přidala nějaký vrchol do úrovně 0, pak do úrovně 1, úrovně 2 a úrovně 3. Což znamená, že vlastně v každé úrovni toho stromu se zastavila prostě jenom jednou a zbytek jenom prostě připojovala. Nějaké tady ty stromy, které můžou být prostě nějak, můžou být i mnohem nějakější, že tady by byl nějaký větší stromeček. No a díky tomu to znamená, že časová složitost operace merge bude lineárně uměrná vzhledem k hloubce stromu. A jelikož předpokládáme, že hloubka stromu je nějak malá, že je to třeba logaritmus počtu vrcholů v poměrném případě, tak prostě operace merge poběží rychle. To by nemělo být snad takový problém to překopírovat, když třeba ty stromy máme konstantní. Nechápu, jak to myslíš, že stromy máme konstantní? No tak, když nechceme ty původní stromy upravovat. Jo, no tak to se překopíruje jen ten ukazatel. V podstatě.
že problém je, že kdybys to chtěl celé překopírovat, tak tím narazíš na to, že musíš kopírovat už ne OH vrcholů, ale musíš kopírovat ON vrcholů, což je nějak výrazně víc. Takže ano, ono jako není problém to překopírovat, jenom by to bylo příliš pomalé. Je tohle odpověď na otázku? Tak ano. Jo, a právě této složitosti se chceme vyhnout. Takže tímto máme nějak naimplementovaný merge. Pojďme se posunout dál na operaci split. Split dostane na vstupu jeden stromeček, který bude nějak klidně i trošilinku větší. A pak dostane nějakou hodnotu H. A výstupem operace split v tomto případě budou dva stromečky. A to tak, že vlastně my si všechny vrcholy, které budou mít hodnotu větší než H v tom původním stromu, vezmeme na jednu polovinu a ten zbytek si vezmeme na druhou polovinu a sebou postavíme nový trýb. Zajímavější případ vyrobím. Tady to bude rozřísnuté. Takže dostaneme trýb takovýto a pak takovýto. No a jak tohle můžeme dělat? Tak zase půjdeme od kořené a podíváme se, jestli má hodnotu větší než H, anebo nemá hodnotu větší než H. Předpokládejme, že kořen má hodnotu větší, tak pak ho evidentně musíme dát na pravou hromadu. Jelikož celý tento pravý podstrom má větší hodnoty než ten kořen, tak to můžeme úplně, tak to nemusíme nějak dál řešit a můžeme to pověsit také pod ten kořen doprava. Jinými slovy, zbývá nám už jenom tento levý podstrom, který musíme nějak jako také vlastně splitnout na části menší než H a na části větší než H. Tak prostě taky rekurzivním algoritmem se podíváme na tento vrchol a v tomto případě třeba zjistíme, že má tu hodnotu menší než H, případně někde tam musíme připustit i rovnost, takže menší nebo rovno H, tak ho hodíme na levý podstrom a stejně tak tam můžeme přinést i jeho hodíme ho na levý výsledek a můžeme tam přinést i jeho levý podstrom. Finálně nám tedy v té naší rekurzi už pak zbyde jenom jeho pravý podstrom a ten vlastně můžeme připojit sem anebo sem. Takže se zase podíváme na jeho hodnotu a v tom, jak to mám nakreslené na obrázku, tak je větší než H, tak ho prostě připojíme do toho pravého stromu. Jasné? A můžeme si zase všimnout, že když to naimplementujeme rekurzí,
tak vlastně ta rekurze vždycky v každém patře toho původního stromu vzala jeden vrchol. A když to znovu naimplementujeme tak, že tyto stromy nebudeme rozebírat, tak to znamená, že časová složitost bude stejně jako v předcházejícím případě OH, neboli lineárním vzhledem k hloubce stromu. Je to jasné? Když tak prosím, zapněte si kamery, ať na vás vidím, aspoň nějak zvládnu poznat, jak moc u toho usínáte, nebo co se u vás děje. No a ještě my můžeme udělat takové pozorování, že když máme merge a split, vezmeme nějaký stromeček, který v nějakém místě splitneme, tak tím vlastně dostaneme dva stromečky, kde platí, že všechny hodnoty v tom levém jsou menší než všechny hodnoty v tom pravém. Tím pádem, když jsme si nějaký strom splitli na dva, tak pak je zase můžeme spojit meržem. A tím se dostaneme k tomu původnímu stromu. Jelikož trip je jednoznačně uspořádaný, tak dokonce je k úplně tomu stejnému stromu, jaký jsme měli původně. No dobře, ale já jsem teď tady implementoval dvě operace, které jsou takové celku úplně není vidět, k čemu to je. Ale my bychom pořád rádi vkládali prvky, a to jsem vám ještě neukázal jak. Tak pojďme využít těchto dvou operací k tomu, aby jsme vložili nějaký prvek. Prostě předpokládejme, že už to nějaký creep máme a teď bychom rádi vložili do něj nějaký prvek s hodnotou H a nějakou prioritou, kterou v ten moment, kdy ho vytváříme, tak náhodně vygenerujeme nějakou prioritu. Tak co můžeme udělat, je, že tento strom, do kterého chceme vkládat, tak si ho prostě splitneme vedle té hodnoty H. A tím dostaneme dva stromy, a víme, že v tom prvním jsou ty hodnoty menší než H a v tom druhém jsou hodnoty větší než H. Takže pak jenom prostě mergeneme ten první s tím vrcholem, který tam chceme vkládat. A k ním pak mergeneme ještě ten druhý strom. Je jasné, že toto bude fungovat?
No a teď se vás teda zeptám, co byste rádi viděli v další části přednášky. Buď si tady to, co jsem ukazoval před chvílí, můžeme zkusit jít naimplementovat, a nebo můžu teoreticky povídat o tom, jak to dále rozšiřovat a co se s tím případně dá dál kouzlit. Prosím, nějak se projevte. Tak já samozřejmě bych chtěl vidět spíš té implementace asi. Já bych taky viděl implementace radši. Tak já taky. Asi taky. A v čem se do kodu? Jo, tak. No, já bych to zkusil přímo naimplementovat v C-čku nebo v C++. A varuju vás, nějakou dobu jsem to už nedělal, tak to možná bude tak na půl ladění než implementace, ale když tak s tou uděláme nějakou přednášku na to, jak ladit kód. To je mimochodem taky docela dobré umět. Tak si vytvoříme nějaký soubor. A budeme tedy potřebovat nějakou tu strukturu toho tripu. A jak už jsem říkal, tak bychom si v ní chtěli pamatovat nějakou hodnotu a prioritu. A pak potřebujeme dva ukazatele na ty prompty. Já je tady automaticky hodím jako inicializované na nulu, aby jsme to nemuseli nějak řešit. Aby jsme nemuseli přiřazovat prioritu, tak možná ještě můžeme udělat nějaký. Nebo to je asi jedno. Pojďme si teď implementovat základní operace. Tak první věc, co bychom si mohli naimplementovat, je nějaké hezké tisknutí, protože to se nám bude hodit na jakékoliv ladění. Tak si pojďme naimplementovat funkci print, která vezme ukazatel na nějaký trip a nějak ho hezky vytiskne, tak my bychom mohli zkusit tisknout tady. Nejdřív se podíváme, že když žádný trip nedostaneme, tak asi nemá úplně nic moc cenu tisknout, když dostaneme ukazatel na nic. A v opačném případě nejdřív můžeme zkusit vytisknout jeho levý podstrom, takže vytiskneme něco takového, tak bude ten samotný tisk toho aktuálního vrcholu a pak vytiskneme pravý podstrom. Aktuální vrchol vytiskneme tak, že nejdřív, aby to bylo nějak hezky odsazené, tak vytiskneme počet tabů odpovídající tady té proměnné tab, kterou vždycky do rekurze zvýšíme o 1 a tím pádem vlastně ty podstromy budou odsazené o 1 víc než ten kořen. A pak už jenom vytiskneme něco jako hodnotu a do závorky prioritu. A tím to máme hotové. Ta funkce se rovná volá rekurzivně? Jo, funkce se volá rekurzivně, protože prostě vytiskne levý podstrom, pak vytiskne kořen a pak vytiskne pravý podstrom. Jo.
Tak teď se pojďme naimplementovat spojování. To je funkce, která má vrátit nějaký nový trip, který budeme jenom teda ukazat na něho. A vidí tam A na začátku. Tak je to potom nehledáš. Máš ten trip. Jo, díky. Klidně mluvte na mě, ono. Já u toho nějak musím i mluvit a to pak se takovéhle chyby asi stávají dost často. Tak. Tohle je docela magický řádek a ten říká něco ve smyslu, pokud ten levý vstup není, je ukazatel na nic, nebo ten pravý vstup je ukazatel na nic, tak vrať ten ukazat ten jeden z těch definovaných. Tak já to možná napíšu přehlednějíc. Prostě pokud levý podstrom je prázdný, tak ten levý vstup je prázdný, tak vrať pravý. A pokud ten pravý je prázdný, tak vrať levý. Ve specifickém případě, když oba dva jsou prázdný, tak taky vrátíme prázdný výsledek. Tohle je vlastně nějaká jako ta část, která se nerekurzí a je pro nás nějak důležitá. A teď můžeme porovnat ty priority. A podle ní se budeme rozhodovat, co musíme dělat. Toto je větev, kdy levá priorita je menší než pravá. Takže evidentně budeme muset vrátit jako kořen levý vrchol. A budeme muset do tady toho našeho náčrtku jako kořen vrátit levý vrchol a spojovat pravý podstrom toho levého vrcholu s tím pravým vstupem. Takže tohle vyřešíme tou rekurzí, právě že řekneme, že LP a LR a R meržneme rekurzivně. A v opačném případě budeme muset vracet pravý vstup a ten levý podstrom pravého vstupu bude výsledkem rekurzivního merže pravého vstupu a toho samotného podstromu. Se nám to nějak zkompilovalo, takže že by to mohlo i fungovat možná? Teď si zkusíme naimplementovat split. Ten na vstupu bude muset dostat. Nebudeš chtít, aby ti to vracelo ten ukazatel na ten druhý trip, ten nový,
Jakože jeden ten trip bude mít kořen jako stejný jako ten původní a potom budeš mít ještě jeden nový. Já to tradičně spíš asi implementuju, že to by bylo nějak strašně nesymetrický prostě. Okay. Jakože levej bys vracel jinak, takže... Já bych to spíš implementoval. Něčím spíš takovým to. A to, že prostě do těch proměnných L a R to dosadí ten levý výsledek a pravý výsledek. Jak už jsem říkal, tak tady se vlastně stačí podívat na hodnotu toho kořené. Co to je? To je ukazatel na referenci? Reference na ukazatel. Jo, je to reference na ukazatel, takže vlastně je to ukazatel, do kterého já z té funkce můžu něco zapsat. Ale dobrý dotaz. A co můžeme v tomto případě tedy vlastně hodnota musí být menší. Jo, v tomto případě hodnota toho tripu, co dostaneme, je menší než to, co chceme. Takže víme, že musí být v levém podstromu ten kořen. A jediné, co potřebujeme, je splitnout jeho pravý podstrom s tou pomocí stejné hodnoty V a budeme ho splitovat do, takže část zůstane v tom jeho pravém podstromu a zbytek půjde do toho pravého výsledku. Tady to naimplementujeme úplně stejně. Budeme splitovat rekurzivně levý podstrom, část vrátíme do levého výsledku a druhou část vrátíme do levého podstromu. Ještě jsem tady zapomněla na to, že musíme ošetřit, že když dostaneme, ta rekurze by se nám takhle nezastavila, což je většinou jako u algoritmu špatně, když se nezastaví. Takže musíme ještě ošetřit to, že když dostaneme prázdný vstup, tak v tom případě prostě i ty výsledky musí být ukazatelé na nic. Neměl bys to se vracet v té podmínce ještě? A ne, jo, nebo za tu další napsat else if? Ano, takhle třeba. Díky. A teď už, když už máme ten merge a split, tak se pojďme naimplementovat insert. Ten dostane nějaký víceprvkový trip T a jeden konkrétní vrchol A. A co my uděláme je, že si prostě nejdřív uděláme ten split toho T na
na hodnotě toho co tam vkládáme a vrátí nám to do proměnných L a R. No a pak už jenom řekneme, že ten výsledek je vlastně merge levého výsledku toho, co vkládáme a pravého. Ups. No, když tam máš ty funkce, tak ty chceš to téčko jako referenci na ukazatel a potom tomu dáváš jako ukazatel z ty funkce, když máš rekurzi. Problém je podle mě tady. OK. Jako já se chceš, když se tak úplně nevyznám. Jo. Problém byl v céčkových inicializacích, tohle je prostě past, že když se inicializují proměny na ukazatele, tak se ta hvězdička musí napsat ke každému tomu. Je to asi na samostatnou přednášku, proč to tak je, tak jenom říkám, že je to past. A pošluš pak někde ten kód kompletní tohle? Jo, tohle klidně pošlu a jinak prakticky většina věcí, o čem jsem dneska mluvil, nebo nejspíš vlastně skoro všechny, jsou v kuchařce KSP. KSPčkové, kterou jsem tak před půl rokem sepisoval. Teď jenom děláme nějakou testovací smyčku, aby jsme to mohli otestovat. Prostě do nekonečna budu ze vstupu načítat číslo a vytvořím si nový vrchol. Jeho hodnotu dám to načtené číslo. Prioritu dám náhodné číslo. A tak udělám insert do nějakého toho tripu, který si stavím pro nové a vytisknu, co se s tím stalo. A můžeme si všimnout, že se to nějak tak jako chová, jak má prostě. Tady je to skutečně uspořádané tak jako ten stromeček. Tohle je levý podstrom a tohle je pravý podstrom. V koření máme něco s hodnotou 2 a s nějakou prioritou, který priority teď úplně nezvládnu porovnávat takhle, ale věřme tomu, že se to chová, jak má. Tak jo, to byla implementace. Je to jako něco, co, když se na to podíváme, tak je to prostě 50 řádků, takže se to v celku dá naimplementovat i nějak jako i pod stresem, když přednášíte, tím pádem snad i pod stresem soutěži, případně v KSP, když to programujete doma, tak úplně v pohodě. No dobře, a teď jsme si ukázali, že tady máme nějaký vyhledávací strom. Ještě další hezkou operací, co na něm můžeme dělat, je ptát se na první prvek větší než nějaká hodnota. A
To můžeme říct. Na první. Jo, jasně. Když prostě máme nějaký trip, který má nějaký prostě nějaký stromeček, až se o to můžeme rozumně bavit. Tak když máme nějaký trip a teď máme nějakou hodnotu H, tak nás by zajímalo, který prvek má hodnotu větší než H a zaraz těch prvků, který vyhovují této vlastnosti, má tu hodnotu nejmenší. Prostě když si to představíme jako nějakou množinu, tak prostě číslo větší než H, ale nejmenší z nich. A no, to my můžeme udělat úplně jednoduše. Prostě si to splitneme podle háčka. Tím dostaneme dva trýpy. A teď se stačí podívat do toho pravého, který bude vypadat nějak nejspíš takhle. A v něm najít nejmenší hodnotu. A to uděláme úplně triviálně. Prostě začneme v koření a prostě půjdeme doleva, dokud to půjde. Tady už dál doleva jít nemůžeme, takže víme, že tento je nejmenší. Všechny jsou od něho jako pravo, takže ty jsou větší. A tím máme nejmenší prvek s hodnotou větší než H. No, pak když se chceme vrátit k původnímu stromečku, tak tady jsme udělali nějaký split, tak to zase merčeme do jednoho a tím se pak vrátíme k tomu celému. To byly takové ty úplně základní operace. Na tohle bychom zatím ještě nepotřebovali split, protože většina programovacích jazyků, no možná kromě Pythonu, tento implementované nemá, ale prostě třeba v C++ máme něco jako std4.set, který vlastně dělá to stejné, co jsem popsal před chvílí, až na to, že to nedělá tripem a dělá to něčím chytřejším, co dělá vyvažování nejenom tak jako náhodně, ale dělá ho prostě worst case správně. A takže tohle by zatím nebylo až tak zajímavé. Ale my si ukážeme, že s tím můžeme dělat i zajímavější věci. Například, když my si v každém vrcholu, kromě hodnoty a priority, můžeme začít udržovat ještě něco dalšího. A to třeba to, že si budeme počítat, kolik je v podstromu každého vrcholu prvků. Takže u listů to prostě bude jednička, tady to bude dvojka, jednička. A čtyřka. Ne, tady to bude trojka, asi to bude pětka. Ne. Co? Teď ten jeden má jenom dva prvky pod sebou, ne? Včetně toho samého. Ach. No a my si všimneme, že když budeme používat jenom tady ty operace merge a split, tak vlastně, když tady připojujeme nějaký celý postrom, tak v něm se ty hodnoty vůbec nezmění. Jinými slovy se změní jenom prostě tady v těch vrcholů, na které žáháme, a tam je můžeme úplně jednoduše spočítat, takže když prostě na nějaký vrchol žáhneme, řekněme, že žáhneme tady na ten kořen a připojili jsme sem nějaký, šáhneme na ten kořen tím, že tohle šlo pryč,
A připojili jsme sem nějaký jiný strom, který třeba bude mít hodnoty takhle. Tak prostě s tímto vlevo se nic nestalo. Tohle už předpokládáme, že z nějaké rekurze máme správně spočítané. A prostě jenom stačí tady tu pětku škrtnout a místo ní tam napsat sedmičku. A to spočítáme tak, že prostě sečteme tady ty dvě čísla v přímých potomcích a zvedneme to o jedno, aby jsme počítali ten samotný vrchol. Takže vlastně tady při těch přicházejících operací merge a split si můžeme udržovat počty prvků v potomcích. K čemu to teď využít? Mě by třeba strašně zajímalo, jaký je v tom podstromu třetí prvek. A to prostě je pomocí klasických C++ STD set vůbec se na něco takového neumím zeptat. A tady na to prostě můžu jít nějak od kořene, takže začnu v tom kořeni a podívám se. Chci třetí prvek. Jsou alespoň tři prvky v tvém levém podstromu, tak se podívám, tady je trojka. Ano, jsou tam tři prvky. A tím pádem vím, že třetí prvek neřekl správně. Zajímá mě, jaký je třetí prvek, když si je prostě vezmu, že jsou takhle jako seřazené podle těch hodnot, tak mě zajímá ten třetí. Takže vlastně tady tento. No a můžu teda jít od kořene. A jelikož levý podstrom má v sobě tři prvky, tak vím, že musí být v nich. Tak se posunu sem. Tady se podívám. A zase se zeptám, jestli je v levém podstromu. Ten mě řekne, ne, v levém podstromu je jenom jeden prvek. Musí to být někde jinde? Tak se podívám, jestli to náhodou nemůže být ten vrchol, ve kterém stojím, ale v levém podstromu je jenom jeden tohle je druhý vrchol, takže to ne, tím pádem to musí být v pravém podstromu, takže půjdu sem. Zde žádný levý podstrom neexistuje, takže tam to být nemůže. Už nalevo od sebe vlastně tady nějaké této části už mám dva vrcholy, takže teď už mě zajímá první za nima. A když v levém je nula vrcholů, tak to prostě musí být tento. Takže vlastně nějakou procházku od kořeného můžu najít tím, že vždycky od toho, kolikátý vrchol hledám, odešlu všechno, co je nalevo od toho, kam jdu. Je tohle nějak pochopitelný? Jo, Dan tady usíná, takže to musí být úplná zívačka, to je v pohodě. Mimochodem, my se třeba můžeme i zeptat, kolik je prvků v ně s hodnotou menší než H. To si prostě jednoduše ten trip splitneme na dvě půlky, tam, kde jsou prvky s hodnotou větší než já a s hodnotou menší než já. No a jak zjistit počet vrcholů v nějakém podstromu, no prostě podíváme se v nějakém tripu, no prostě podíváme se na ten kořen a kolik je vrcholů v jeho podstromu. Takže tady vlastně jako můžeme nějak rozumně prvky indexovat a tak. Dobře. Děláme myšlenkový skok ještě úplně někam jinam.
A pojďme se zamyslet nad tím, co se stane, když z toho tripu smažeme hodnoty. A tady nějak jsme prostě v každém vrcholu měli smazané hodnoty, ale my si všimneme, že vlastně z těch základních operací merge vůbec hodnoty nevyužíval, jenom pro ně musela platit nějaká podmínka a split je sice využíval, ale ukážeme, že split si můžeme zkonstruovat nějaký jiný. A když tam nebudou žádné hodnoty, tak jenom prostě si budeme muset to. Když merge vlastně nebudeme muset moc dodržovat tuhle podmínku, jenom prostě na, prostě pak také bude platit, že to, co bylo v tom levém vstupu, bude vlevo od toho, co bylo v tom pravém vstupu, v tom celkovém výsledku, to prostě bude stále zachovávat nějaké uspořádání. No. Jinými slovy, my teda díky tomu, že už máme to číslování vrcholů, tak si můžeme vybudovat split založený na tom, že oddělí do levého podstromu nějaký určitý počet prvků. A to vlastně bude dost podobný algoritmus tady tomu, co jsem ukazoval na hledání kátého prvku, protože prostě my víme, když zase tady budeme chtít do levého podstromu dostat tři vrcholy, tak víme, že když z nějakého vrcholu bychom chtěli jít doleva, tak tenhle nutně musí jít do pravého výsledku. Když z nějakého vrcholu budeme chtít doprava, tak nutně musí jít do levého výsledku, a to včetně i tady toho postromu. Tady taky tento postrom půjde tam. A ten kořen, když chceme v levém podstromu 3, a toto je v levém výsledku 3, a toto je třetí vrchol, tak ho také šupneme doleva. Takže vlastně můžeme stejně tak, jako byl split, kde jsme šli od kořene, a nějak jsme prostě vrcholy rozhazovali na dvě půlky a správně to tam spojovali, tak můžeme jít podle počtu prvků, takže prostě budeme strkat nějaký počet prvků. Takže prostě pomocí této podmínky si vždycky řekneme, jestli půjde doprava nebo doleva. Místo toho, aby jsme porovnávali hodnoty, tak to uděláme pomocí těch počtů. No a k čemu je nám toto dobré? Tak představme si, že do každého vrcholu místo hodnoty přidáme nějaké jiné číslo. Pro tyto čísla budou označovat pouze slovem číslo daného vrcholu, a nebude pro ně už muset platit ta podmínka jako u hodnot, že prostě byly zatříděné. A prostě v každém vrcholu bude měnit nějaké číslo úplně libovolné. A my si u toho stromu zase můžeme nějak tak jako ty čísla prostě vypsat takhle dolů. To v tom, jako kdyby v tom pořadí, v jakém původně byly střídené, v jakém by byly střídené hodnoty.
A tím prostě dostaneme jako kdyby nějaké, tím dostaneme nějaké pole. Ale tím, že to máme uložený v tom tripu, tak na těchto polích stále můžeme dělat hezké operace. Například, když budeme mít takovéto tripy 2, tak si můžeme říct, že na těchto tripech prostě si zavoláme si merge a ten nám je spojí, takže prostě bude platit to uspořádání toho výsledku, že toto pole bude před tímto polem, takže nám to prostě spojí do nějaké reprezentace pole. Takové to. A stejně tak můžeme využít i ten náš tady upravený split. A to třeba tak, že v tomto poli se zeptáme na, si řekneme, aby nám to rozdělilo, takže v levé části bude 5 prvků a zbytek bude v pravé. A tím dostaneme prostě bychom dostali ze stupovodní pole, ale i to je vlastně asi zajímavé. A teď si z té pravé části je také můžeme rozdělit, takže bychom v levém podstromu chtěli jeden prvek. Čím dostaneme už samostatný vrchol. A to můžeme využít k tomu, že když máme tady nějaké to původní pole a chtěli bychom se zeptat, co je na indexu 5, tak si ho prostě takhle můžeme rozdělit. A víme, že to, co má být na indexu 5, vlastně bude v tomto tripu. A můžeme k tomu přistupovat vcelku rychle, co je na jakém indexu. Pak, když už s tím daným prvkem dokončíme práci, tak to zase prostě nějak ve správném pořadí pospojujeme a tím dostaneme to původní pole, co jsme měli tady předtím. Teď otázka zní, k čemu nám je vlastně takováto reprezentace pole lepší, než prostě využít klasické pole. A já vám nechám chvilku na rozmyšlenou a zajímalo by mě, jestli někdo vymyslí nějaký důvod. Co? Má někdo nějaký nápad? No, jediné, co mě napadá, je, že některé ty operace, třeba ten merge, by mohly být rychlejší takhle v reprezentaci toho stromu než v klasickém pole. Jo, ale merge je taková operace, co většinou s polema úplně nechceš dělat. Zkus vymyslet nějakou zajímavější operaci, co by se třeba jako hodila mnohem víc. No, nesouvisí to s tím, že obecně do pole je těžké vkládat prvek, když ho nedávám na konec, tak že tady si ty pole můžu rozdělovat a někam vkládat? Jo.
Ano, přesně tak. Když prostě máme nějaké tady to... Tady to pole. Tak si prostě můžeme říct, že teď bychom strašně rádi sem vložili nějaký nový prvek. No a rádi bychom ho vložili na index 3. Tak si prostě tři prvky odtrhneme doleva. A čtyři, a zbytek se vrátíme doprava a pak to jenom správně nějak pospojujeme a tím prostě dostaneme tu reprezentaci, kterou bychom chtěli. Stejně tak, tak prostě můžeme spole nějaký prvek odstranit a vlastně, že jo, v klasických polích je problém odstraňovat i z začátku a to tady zvládneme. Byť teda jako co vůči klasickým polím jsme dostali, že veškeré operace a to i přistupování nemají složitost už jako konstantní, ale mají složitost OH, což v případě toho, že bude fungovat vyvažování, tak máme jako, tak je to O log N, logaritmus délky pole. Rozhodně jako, toto je silné kladivo, ale rozhodně to není tak, že byste to měli používat úplně všude, kde to půjde. Je fakt dobré si rozmyslet, jestli to nejde udělat jinak. Ale i tak prostě můžou být úlohy, na které se hodí použít takovýto nástroj, případně ho ještě nějak jinak upravit. Jo, mimochodem ještě si můžeme ukázat, že když tady počítáme prvky, tak si stejně tak jako jak si počítáme v každém postromu prvky, tak si dokonce i můžeme v každém postromu počítat součet. A když si v každém postromu budeme počítat součet, tak se pak v celku triviálně můžeme ptát na součet nějakých úseků. Prostě si to zase správně rozřízneme a zeptáme se na ten součet v tom koření. Takže to pak vlastně můžeme využívat i jako intervalový strom. Dokonce se to prostě dá pak využívat i jako nějaké pokročilé intervalové stromy, jako že by na to mělo fungovat něco jako i líné intervalové stromy, anebo prostě klasický intervaláč s jakoukoliv operací, která funguje na intervaláčích. A to už je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct dneska. A vzhledem k tomu, že máme ještě 5 minut, tak asi nechávám prostor na dotazy. Případně protipříklady, komentáře, cokoliv. Díky za fajn přednášku. Já jsem se chtěl zeptat, nechtěl bys někdy udělat půlnoční přednášku o ladění programu? Já se na tom případně pokusím ještě domluvit s Medvědem a něco možná můžeme spáchat. Tak jo, super. Jako zajímá tě, když máš nějaký program, co nefunguje, tak jak ho opravit, jo? Jo, a mě by zajímalo vyloženě, jak tomu
přistupujete nebo přistupuješ, když prostě se ti teď jako rozbije ten program nebo vlastně vůbec nefunguje, jo. Protože ho píšeš ve spěchu na nějaký soutěži a jak postupuješ, když tu chybu debuguješ a ideálně třeba přímo v C-čku, jak na to jdeš. Jo, to super. Sní jako hezký nápad na přednášku, díky. A jinak teda, kdyby vás zajímalo vlastně asi téměř cokoliv, co jsme probírali na dnešní přednášce a chtěli byste si to nějak zopakovat, tak tahle kuchařka je asi tak přesně to, co jsem tu dneska odpřednášel, takže se klidně můžete začíst. A jo, myslím si, že jsem právě stihnul tuto kuchařku. Můžete si zkusit vyřešit příklad na závěr, ale to už nechávám jako úkol domácí úkol z této přednášky. A jestli se teda ještě neobjevil žádný dotaz, tak to už je ode mě úplně všechno. Můžete jít hrát adventuru. Díky za pozornost.